Ondro, finále s Jihlavou se blíží, převládá natěšenost nebo nervozita, nebo se to skloubí všechno dohromady? Já tak abych řekl, že určitě natěšenost a věříme. Jihlava, její nejsilnější stránky, byl to tým na vyřazení, ale evidentně je tam nějaký aspekt, který je dotáhl až do finále, tak v čem jsou podle tebe ty nejsilnější její stránky? Já bych řekl, že oni hrajou hrozně dole, mají dobrou obranu a dobrýho golmana, to musíme překonat, ale já tomu věřím a myslím, že to zvládneme. My si to řekneme zítra na videu, ale je to soupeř jako každý jiný a prostě se na to připravíme, zítra se to ukážeme na videu, dáme trénink a jdeme do zápasu. V protiporubě jste se vyvarovali tím zbytečným vyloučením, tak bude to jedna z věcí, na kterou se budete chtít soustředit? Tak určitě, že jo, tohle vždycky prohrává zápasy a přesilovky vyhrávají ty zápasy, takže co nejvíce vyvarovat oslabení, co nejvíc získat faul.